Takže ahoj, já vás zdravím tentokrát z Japonska, konkrétně z Osaky, kam jsem vlastně přiletěl včera z Hongkongu, ale teďka už běžím pomaličku do města na metro a vlastně až budu ve městě, tak si to tam všechno pěkně projdu, podívám se, jak to tam vypadá, ukážu vám, jak to tam vypadá, ale dneska vlastně spíš se budu věnovat jenom vlastně nějakým ulicím, centru města, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat a jak se mi to tam bude líbit. Jinak vlastně samotná Osaka má kolem 3 milionů obyvatel, ale vlastně i s předměstími, se všema aglomeracama je to kolem 19 milionů a už vlastně při příletu bylo vidět, jak je to strašně, ale strašně velký. A vlastně tahle oblast se řadí mezi druhou nejlidnatější tady v Japonsku. Tak a já už jsem teda pomaličku na metru. A nějak tahle vypadá východ z metra na stanici Namba. Jo, takže tady teďka jsem se trošku zorientoval, vyznal, no ale už mám exit, takže je to super. Jako strašně velký a celkem mají jakoby stísněný, no ale člověk si zvykne. Vlastně, než se vydáte tady do nějaké restaurací, co tady jsou, a jich tady teda hodně, tak ve výloze máte vlastně nabídku, že si můžete vybrat a vlastně vidíte, co vás tady čeká, za kolik a jak to vlastně vypadá. Takže tohle si myslím, že je naprosto super. Vidíte cenu vlastně a jak to jídlo bude vypadat na talíři. Takže a já jsem se teda dostal už na stanici Namba, jak jsem říkal, a teďka budu mířit na čtvrt Dotonbori. Jo, ale dnes jsem se tady prostě vymotal z metra, ale každopádně směr mám dobrý. Mapy ukazují asi 10 minut pěšky, jo, takže jo, je to strašný nezvyk teda. Já jsem se teda právě dostal na Donburi a teďka mířím už tady s davem pasáži k vodnímu kanálu a prostě něco neuvěřitelného. Takže si tady vlastně projdete pasáž a měli byste být u toho kanálu a vlastně u těch baráků s těma neonovýma reklamama, ale to uvidím, jestli jdu dobře, snad jo, ale těch lidí je tady teda ohromné množství. Takže jak říkám, projdu tady pasáži, která je teda hodně známá, vlastně nákupní pasáž. Jako šílení tohle. Vlastně v pasáži je teda, jako jsem říkal, neskutečné množství obchodů. Jo, těch lidí teda samozřejmě taky, ale to už jsem říkal, to se budu opakovat. Každopádně je to teda jako zážitek, jo. Nicméně pasáž pomaličku končí a já už jsem teda na Donbori. Tak a vlastně ulice Dotonbori v části Namba patří vlastně mezi nejrušnější a nejvíc navštěvovaný turistický jako celkově ulice tady v městě Osace. A ani se nedivím, protože je to tady jako opravdu skvělé místo a večer to tady prej žije teda strašně.
takže můžete nakoupit bary, zábava, jo, prostě co si budete přát. A co jsou? Vlastně tady po kanále Dotonbori si můžete i zamluvit, zajistit plavbu po tom kanále. Plavba trvá asi 20 minut a myslím si, že zvlášť večer to může být jako hodně zajímavý, jak je tady všechno nasvícený těma neonovýma světlama. Jo, takže to si myslím, že stojí za zvážení. A já už jsem se teda dostal před Ebisu Tower, kde se nachází první oválné ruské kolo na světě. Jeho výška je vlastně 77 metrů a je to vlastně dominanta tady části Dotonbori a velký symbol Osaki. Jo, a tady v těch kapslích se vlastně můžete svíst a jedna otočka trvá 15 minut. A vlastně tady vedle kanálu Dotonbori se nachází vlastně promenáda, která vede z obou stran kolem dokola a večer prostě tady začíná ten nejrušnější noční život, jakým je Osaka vlastně známá. Jo, takže tady tohle místo je nejrušnější a plné zábavy tady v Osace. Jo, nevím, jestli se sem večer dostanu, ale myslím si, že to určitě stojí za to. A vlastně tady u známého mostu Ebisubashi můžeme vlastně každých 15 minut sledovat 3D projekci. A vlastně nejslavnější reklama Glico tady v Osace, což je vlastně výrobce sladkostí a cukrovinek. Ale tady ta reklama, ta je prostě tady v té Osace nejznámější. Tak a já teďka mířím do další pasáže, hned tady u mostu a je to Shinchabashi Suji. Jo, a opravdu zase neuvěřitelné množství lidí, takže jdu si to tady projít. Jo, a vlastně klasika, jo, plno obchodů, restauraček a hlavně plno lidí. Vlastně tady ty pasáže, ty jsou dlouhý snad 400 metrů, ale dá se vlastně z nich odbočit směrem ven, klasicky. Ale jinak vlastně tady ta zastřešená pasáž, neuvěřitelně dlouhá, neuvěřitelné množství lidí. A vlastně i tady ty vedlejší uličky jsou jako moc pěkný, jo. Všude ty krámky, obchody, restaurace. Já vím, že se opakuju, ale jo, líbí se mi to tady. Takže já mám po jídle, jo, celkem jsem si pochutnal, bylo to v pohodě. Najedl jsem se teda přímo u kanálu a teďka už budu mířit do čtvrti Nipponbashi, která je vlastně proslulá svými obchody s elektronikou, s anime předměty. Vlastně mělo by tam být plno obchodu, takže se tam na ně půjdu mrknout. Mám to odsud zhruba nějakých 10-12 minut chůze, takže by to nemělo být zase tak daleko. Jinak Dotonbori jsem si teda užil, jo, to je úplně perfektní místo na procházku a i na podívání. To je prostě asi věc číslo 1 ve městě tady v Osace. Vlastně Nipponbashi nejsou jen obchody s elektronikou, s anime předměty, ale vlastně i různé tržnice se vším možným. Jo, tady jsem se teďka dostal na nějaký trh, prostě s jídlem, s ovocem, ale jo, taky určitě zajímavý. Vlastně je to na stejné ulici, jenom vlastně ve vedlejším bloku.
河豚， O, 河豚的籽。 takže já si to teda vlastně proběhnu a i tady tu tržnici, když už jsem vlastně tady. A pak až budu pokračovat vlastně k těm obchodům s tou anime a s tou elektronikou. Jo, jinak vlastně Nimpobashi je de facto vedle Donburi, myslím o 3 bloky, takže vlastně tady v tom centru města je to všechno vlastně, dá se říct, na jednom místě, což je taky super, že nemusíte nikam přejíždět z jednoho konce na druhý. Tady ty jahody teda pěkně vonijou. A vlastně já se teda procházím na Nimpobashi a přes den je to jako relativně klidná ulice, jo. Což mě teda trošku překvapilo. Čekal jsem, že těch lidí tady bude teda o něco víc. No ale vlastně ono je pravda, že nejvíc lidí je vždycky všude až večer. Takže důležitý je, že už jsou na ulici a teďka už jdu jenom hledat vlastně ty obchody, kvůli kterým jsem tady šel. Ale jo, těch obchodů s tou elektronikou a s těma anime, těch je tady opravdu hodně. Ale co mě teda trošku překvapuje, že tady vůbec nejsou nikde odpadkový koše, jo. Takže jestli máte nějaký odpad, tak vždycky radši si vemte nějaký sáček nebo něco, abyste to mohli vyhodit eventuálně na ubytování, protože já jsem snad neviděl jediný odpadkový koš za celý den. Ale naopak příjemným zjištěním je, že všude jsou vlastně automaty na nápoje, jo, na vodu, takže tady vlastně i v těch vedrech, jo, když prostě máte žízeň, tak opravdu skoro na každém kroku si můžete cokoliv koupit. A jak jsem vlastně říkal, tak Nimpobashi je vlastně pokrytá obchody vlastně s tou elektronikou, s anime, ale já jdu vlastně do toho nejznámějšího, jak se říká, Animate Osaka Nimpobashi. Takže už jsou tady před obchodem, lidí plno. Jo, to se nedivím. A já se teda půjdu podívat, jak to vypadá uvnitř. Nachází se tady teda zhruba 6 nebo 7 pater, tak já jsem teďka vlítl do prvního, no ale tady jsou vlastně jenom nějaký ty nálepky, takové ty věci. Takže já ještě popojdu někam jinam. Tady zase pro změnu nějaký sběratelské karty. No čekal jsem to teda trošku jinačí. Čekal jsem klasicky nějaký ty plíšáky, jo, ale to zřejmě bude teda ještě asi někde jinde. No uvidím. Buď se tam podívám, anebo ne, ale prostě je tady toho teda opravdu plno. Jak říkám, já teda na takové věci moc extra nejsou, jo, tady na ty anime, jo, ale jako když už je člověk tady, tak aspoň na chvilku se podívat, aspoň na tu čtvrt, když už ne vlastně do těch obchodů uvnitř. Ale jako hodně zajímavé místo. Zase plno lidí, ale to jsem byl vlastně v jednom obchodu, tak já si myslím, že ti Japonci utrácí šílený peníze tady za ty věci, jo, protože kolik jich tam je a co všechno kupujou, jo, to jsem teda ještě neviděl, no tak Japonci jsou hraví, no. A všude je tady teda plno kol a jezdí se teda na kole úplně všude.
Jo, a dokonce vlastně nejvíc asi na chodníku. Což jako někdy nečekáte, ale někdy jsou prostě i na chodníku vyznačeny pruhy pro cyklisty. Jo, ale těch kol je tady opravdu hodně. Takže a máme tady teda nový den. Včera jsem to už zalomil, už jsem byl celkem utahaný. A dneska vlastně teďka mířím na Tsutenkaku Tower ve čtvrtí Shinsekai. Takže jsem zvědavý opět, jak to tam bude vypadat. Podle fotek by to mělo být super, jak okolí, tak samotná věž, která teda sice není nejvyšší, ale o tom si povíme až později. A já už teda mířím tady po čtvrtí Shinsekai k věži. Mělo by to být teda opravdu zase jenom kousíček, nějakých 10-15 minut od metra, takže by to mělo být celý zase v pohodě. Teďka jsem tu ulici trošku přešel, tak jsem se musel asi 100 metrů vrátit, no ale už jsem tady a tady nade mnou už je vidět věž, tam se půjdeme teda za chvíličku podívat. Ale napřed se teda musím dostat. Jo, to je takový pěkný, teďka takový pěkný místo, jo, jsou tady nějaký restauračky, kavárny, takže některou určitě využiju. Jo, hodně pěkný místo. Jo, překvapení, pěkný to tady je. A jen vlastně, co jsem opustil tu hlavní třídu a dostal jsem se tady do čtvrtí Shinsekai, tady do té uličky, jak se nachází věž, tak zase všude samý obchůdky, restaurace, kavárny. Jo, a plno lidí. Jo, člověk opravdu zahne o 100 metrů a je teda úplně někde jinde. Ale teda velice příjemné místo, takže já jdu k věži, podívám se určitě na vyhlídku a až tam budu, tak vlastně si o věži něco řekneme. Takže a samostatná věž je teda ocelové konstrukce, je vysoká 103 metrů a vyhlídková plošina je ve výšce 91 metrů. A vlastně tady ta čtvrt má celkem nízkou zástavbu, takže by z ní měly být jako pěkný výhledy, takže jsou zvědavej. A vlastně věž je spjatá už několik desetiletí se značkou Hitachi, která tady má vlastně svoje reklamy. A vlastně za vstup se platí 1000 jenů, takže nějakých 135 korun, což je teda jako cena úplně super a měly by se tam nacházet i nějaký atrakce, nějaký vysutý chodník, tak jsou zvědavé, jestli to tam bude a jestli se na to podívám. Ale já už teďka mířím na vrch, na věž. Takže lístek koupený, nakonec teda cena 1500 jenů a vlastně vstupenku si koupíte v budově u samoobslužného pultu, pak si stoupnete do fronty a čekáte na zvolený čas. A vlastně na věž jede jenom jeden výtah, asi pro 20 lidí, takže i když se to nezdá, tak si tady chviličku teda počkáte. Takže já jsem se dostal konečně po 35 minutách na vrch, na věž, na rozhlednu. A vlastně vyhlídka má 3 patra, jedno zasklený a 2 vlastně otevřený. Já jsem teďka na tom prostředním, takže si to tady jenom projdu. Tady bohužel je teda taková mříž, pletivo, no ale to se asi dalo trochu čekat. Ale ty výhledy jsou jako a i tady odsud velice pěkný. Takže já si to projdu dokola, všechny 3 patra a něco tady z věže natočím. Jo, a ty výhledy z věže jsou teda
jako perfektní, škoda toho pletiva, no, ale jo, pěkný. Pěkný výhled na celou Osaku. Jo, a na tom vlastně nejvyšším vrcholu už zmizelo pletivo a výhledy jsou teda o něco lepší. Je pravda, že ten vyhlídkový ochoz je teda celkem jako úzký, malej, takže občas se tady udělá špunt, ale tak si člověk chviličku počká, no. Že to není zas až tak nejhorší. A vlastně pode mnou ještě Tennoji Park. Tam možná zavítám ještě některý den, to uvidím. Jo, za mě spokojenost. Můžu doporučit. Vlastně, jak jsem říkal, tak je tady ještě jedna o něco níž, o 3-4 metry, tady taková prosklená vyhlídka. Je to vlastně to stejný, 360 stupňový, ale je to prostě zasklený. Ale i tady ta vyhlídka má něco do sebe, jo? Takže určitě vyzkoušet. Tak a já mám teda prohlídku věže za sebou. Jako určitě můžu doporučit, stojí to za to, když budete tady, tak určitě navštívit. A já se jdu tady ještě teda trošku projít tady po obchode a po místní čtvrti. A vlastně čtvrt Shinsekai tam mě teda velice překvapila, je to pohodový, perfektní místo, jo, plno obchodů, restaurací a hlavně ta věž, jo. Takže když tady budete, tak určitě tady tohle navštívte. Tak a já mám dneska teda v plánu ještě jednu vyhlídku, a to Umeda Sky Building, takže teďka se tam budu podívat, ale před chvilkou jsem vystoupil vlastně na stanici metra Umeda a stanice opět obrovská, ono je to spojený jak metro, vlak, autobusy, jo, snad všechno dohromady, takže než jsem se vymotal, to trvalo snad asi 10 minut, ale no nic, to zpovídání a já pomaličku mířím na vyhlídku a vlastně až tam budu, tak vám zase ukážu, jak to tam vypadá, eventuálně cestu tam. Takže a já už jsem se teda vymotal tady z nádraží, směr mám dobrý a vlastně Umeda Sky Building už je tady přede mnou. Takže já jenom tady obejdu tady ten park a za chviličku už tam budu. Jo, ale to okolí je tady prostě pěkný zase, jo. Moderní. Jo, opravdu velice příjemné místo, zase další. A mrakodrap Umeda je vlastně jednou z nejznámějších staveb v Osace. Skládá se vlastně ze 170 metrů vysokých budov, který obsluhuje rychlovýtah a vlastně ve vrchním patře ještě prosklený eskalátor, takový tubus prosklený. A vyhlídka je vlastně jak otevřená, tak ještě uzavřená, prosklená. Takže já se jdu na to podívat, jsem zvědavý, jaký to tam bude a už se teda těším na vrch. Takže já už jsem se dostal teďka po těch schodech tady vlastně na vnitřní vyhlídkovou terasu. Já se budu podívat teda na vrch, jak jsem říkal ještě, nebo vlastně hlavně převážně. A tiket vlastně koupíte až vlastně po výjezdu eskalátorama, anebo vlastně v předprodeji. Cena je zhruba nějakých 260 korun přes Get Your Guide, anebo prostě na místě se koupíte. A platnost je vlastně celý den, takže můžete přijít v jakoukoliv denní dobu. A vlastně na vnitřní vyhlídce se ještě nachází bar, restauračka,
takže si prostě můžete cokoliv dát objednat, prostě máte výhledy na Osaku, vlastně z restaurace, z baru, jo, což je úplně super, ale jak jsem říkal, já už věřím teda na to nejvyšší místo. Vlastně z té vnitřní vyhlídky vyjdete ještě asi 3 patra po schodech nebo vyjedete výtahem, to už je jedno. Ocitnete se na té venkovní 360 stupňové vyhlídce a to je teda úžasné, jo. Osaku máte vlastně pod sebou. Takže na vrchu jste vlastně do 15 do 20 minut a ty výhledy teda stojí za to, jo. Však jste viděli, takže za mě určitě můžu doporučit. A jestli teda tady budete, tak určitě nezapomeňte ani tu prosklenou vyhlídku, protože i z ní je moc pěkný výhled. Florida. They are Kissimmee, we are Tampa. We are like 1 hour drive. We were. Tak a já mám vlastně i druhou vyhlídku už dneska za sebou. Už je něco kolem 6. hodiny, takže já už půjdu pomaličku na ubytování a ve videu budeme pokračovat teda zase další den. Tak a já tady mám dneska poslední den v Osace a dnešek budu vlastně věnovat 2 největším památkám tady ve městě. A teďka už mířím k Osackému hradu. Cesta z metra je zhruba 1200-1300 metrů, jo, takže je to trošičku dál, než bývá zvykem. Ale to vůbec nevadí a já už se teda těším na prohlídku a klasika, až budu na místě, ukážu a něco si o tom řekneme. Ale samotný park u hradu, ten se vlastně nachází jenom přes křižovatku od metra, jo, takže to je kousíček. Ale hned tady vlastně u vchodu do parku nebo u vstupu do parku se můžete dokonce svíst i nějakým minibusem, který vás vlastně přiveze až k hradu. Ale to si myslím, že je naprosto zbytečný. Tak a já teda už pomaličku mířím k hradu. Jo a ještě teda pevně doufám, že tady bude teda méně lidí než včera v Naře, jo, protože to bylo brutální. Ale tady ten Osacký hrad, i ten park je jako velký, tak doufám, že ty lidi se tady taky zase rozprostřou. A já už teda snad po 15 minutách mířím k branám hradu Osaka. Takže to nebylo zas tak daleko, projdete trošku tím parkem a vlastně za chvilku jste už před hlavní bránou. Jo, takže fajn. A vlastně Osacký hrad patří mezi největší v Japonsku a jedná se o nejnavštěvovanější památku tady v Osakce. Hrad byl budován v 16. století, ale během staletí byl několikrát zbourán a zase znovu postaven. A dnešní podobu má z roku 1931 a dokonce vydržel i několik bombardování za druhé světové války. A hradní příkop, který je vlastně kolem dokola celého hradu, protože hrad se nachází na umělém ostrově, je původní a pochází ze 17. století. Takže a vstupenku já mám koupenou přes Get Your Guide, takže si jenom tady vlastně před hradem vyzvednu, půjdu se podívat na vyhlídkovou plošinu, projdu si celý hrad, pokusím se projít i zahrady a natočím vám, jak to tady vypadá uvnitř. Jo a teda, když už jsme u těch vstupenek, tak doporučuji koupit je dopředu, vyhnete se tím frontám. Fronty jsou tak na 5 na 10 minut v pracovní den. A cestou na vrch na vyhlídku můžete zvolit buď pěšky po schodech nebo výtahem. Doporučuji pěšky, protože na výtah se čeká celkem dlouho. A vlastně na každém patře jsou nějaké výstavy nebo prostě nějaké zajímavosti tady o tom hradu. Akorát ve 3. a ve 4. patře se nesmí natáčet ani fotit. Takže já si ty patra projdu
jedno po druhým a až budu na terase, na vyhlídkové teda, tak vám ukážu, jak to vypadá z vrchu. A vlastně na vyhlídce tam jsou celkem jako stisněný prostory, jo, ale tak aspoň něco jsem natočil, ono tam trošku vadí i to pletivo, takže aspoň tak trošku zprostředkovaně. Jo, ale určitě stojí za návštěvu, pěkný zážitek z vrchu a výhledy jsou jako relativně slušný. A já mám teda prohlídku Osadského hradu za sebou, takže za mě určitě můžu doporučit, stojí to za to a když jste v Osadce, tak vlastně by to měla být možná i samozřejmost. Jo, a ještě se tady můžete projít pěkně po parku, jsou tady nějaké muzea, takže si to můžete ještě užít trošku víc. Tak a já se teďka přesouvám na další místo, a to k chrámu Shitennoji. Takže jsem vystoupil z metra Klasika a už pokračuju pomaličku k chrámu. Jo, ale tady tohle místo je teda strašně tichý, jo. To je jako to až žasnu, jo. Tady skoro nikdo není. A vlastně chrám Shitennoji je jeden z nejstarších buddhistických chrámů tady v Japonsku. Jeho výstavba začala už na konci 6. století, ale během staletí se vlastně tady ty chrámy, budovy trošku přestavěly až vlastně do dnešní podoby. Takže já si to tady projdu, ukážu vám, jak to tady vypadá, ale už teďka můžu říct, že je to prostě takový příjemný, velice příjemný, klidný místo oproti památkám, vlastně, kde jsem byl doposud. Takže a já si teda komplex celý pěkně projdu a ukážu vám, jak to vypadá tady vevnitř chrámu. Jo, ale za mě teda spokojenost, vypadá to velice skvěle a hlavně to, že je tady takový to ticho, jo, klid, nejsou tady žádné davy, však uvidíte, mrkněte na to, teďka vám to ukážu. Tak a já mám teda prohlídku chrámu za sebou. Jako chrám je to opravdu maličkej, stačí vám na to 20-30 minut, abyste si to prohlídli. Takže jestli budete mít čas, tak proč ne? Já jsem byl spokojený a navíc mám to po cestě k mrakodrapu Harukas, který je tady největší v Osadce a vlastně nachází se jenom kousek tady od chrámu. Takže já půjdu na jídlo, na mrakodrap a ten si teda ještě ukážeme za chvilku. A jak jsem říkal, tak teda mířím k mrakodrapu, který už je vlastně kousíček přede mnou. A to bych ani neřekl teda, že je to nejvyšší budova tady v Osadce, no ale zřejmě jo. A vlastně cesta k mrakodrapu velice příjemná a hlavně ve stínu po takovou pasáži, ale neříkejte mě, že já tady nenajdu snad žádný stánek s jídlem, jo, nebo restauraci. Zatím teda jsem nic neobjevil a to jako, že už bych si opravdu něco dal.
Tak mě držte palce, a se pořádně najím. Takže nakonec jsem teda restauraci samozřejmě našel. Dal jsem si rámen, super, jsem spokojený, ale víte, že já jídlo nenatáčím, takže to vám neukážu. A teďka už jsou vlastně před mrakodrapem Harukas. Takže se na něho za chvilku půjdeme podívat. A jsou teda zvědavej, jaký budou z vrchu výhledy. Ale předpokládám teda, že je dokonalý, protože je to nejvyšší budova tady ve městě. A vlastně mrakodrap Abeno Harukas 300 je teda vysoký, jak název vypovídá, 300 metrů, ale vlastně vyhlídková plošina je ve výšce 280 metrů. Sice by to mělo být asi zasklený, co jsem se tak četl a díval, ale ty výhledy by měly být úžasný, protože se jedná vlastně o nejvyšší budovu tady v Osace. Nachází se ve čtvrti Tennoji, takže já se tam jdu podívat a ukážu vám, jak to vypadá teda z vrchu. A vlastně, abyste se dostali na vyhlídku, tak musíte vyjet vlastně výtahem do 16. patra, kde je teprve vchod. A vlastně Harukas ve spodním patře, tam se nachází i obchodní centrum, takže můžete spojit vše v jedno. Tak a já jsem se teda dostal na vyhlídku a ty výhledy odsud jsou teda neuvěřitelný, jo. To je úplně perfektní, takže já vám to pustím, protože opravdu to stojí za to a je se teda na co dívat. A ani tady není teda moc lidí, jako, což celkem kvituju. Vlastně ta vnitřní vyhlídka, vlastně teďka myslím tu chodbu, ta je teda jako taky úplně super, perfektní, je to vzdušný. Skla jsou neuvěřitelně čistý, jo, takže si to tady prostě užijete. Opravdu stojí to za to. Lidí tady moc není, takže naprosto ideální místo. A dívejte se, jak je to tady prostě vzdušný. Jo, prosklený, celý vršek je prostě prosklený. Neuvěřitelný. A tady dole o pár pater níž je ještě vlastně bistro, kavárna, takže si můžete sednout a v Osaku máte jak na dlani a můžete si k tomu dát třeba kafe. Takže za mě super místo, můžu jenom doporučit, takže Abeno Harukas 300 určitě jo. Takže a já bych tady u mrakodrapu video z Osaky ukončil. Jestli se vám líbilo, tak budu rád za každý like, odběr. Já jsem si to užil teda moc. Strávil jsem tady 5 dní plus jeden výlet vlastně do Nary. Takže když budete v Osace, určitě si to užijete, je se na co dívat a stojí to za to. Takže se mějte pěkně, uvidíme se u dalšího videa a já se přesouvám vlastně zítra do Kyoto, takže video z Kyoto. Tak se mějte pěkně a čau.